Ahoj, jsem Patrik Skola z Forada a dneska tady mám pro vás tuhle pecku. Je to Super Kaliber 9.9 na bezdrátové sadě SRAM AXS. Pojďme se na ní podívat. Super Kaliber je horkou novinkou od značky Trek pro letošní rok. Je unikátní svým jedinečným odpružením s názvem IsoStrut. U tohoto modelu se na ničem nešetřilo. Jedná se o nejvyšší specifikaci. Můžete tady najít elektronickou bezdrátovou sadu SRAM AXS. Rám disponuje technologií Knotblock. Na kole najdete karbonové sedlo a na přání zákazníka jsme instalovali teleskopickou sedlovku. Vidlice RockShox SIT SL Ultimate se postará o vaše maximální pohodlí. Karbonová zapletená kola s označením Kovy XXX mají hmotnost 1300 gramů a maximum brzdného účinku dodají brzdy SRAM Level Ultimate. Hmotnost kola s teleskopem a mlíkem v pláštích je krásných 10 kg. Tak co, líbila se vám tahle raketa? Zastavte se na naši prodejnu Trek Flagship Store v Brně, nebo mrkněte na e-shop, kde umíme plnit i takovýhle sny.